No, Co je vybitý, tak to nabijte. tak po jednom, jo? Počkejte, po jednom, dětičky. Počkej, Dobrý, ono už to jde. pomaluj. Dobrý. Počkat. Pozor, jedem. Vidíš, Natála je lehčí, tak dojela blíž. Pozor, jedete. No, to vydou prostě ty hlasy, ale. To nevadí, čemu? To je pro A, tebe a, hodný. a je to bez těch rolen, že? Co? Je to bez těch rolen. To je pro tebe dětičky, to je ono. Pozor, běžte dál. Pozor, že to jde, jo. A starost na to místě. Ještě kousek koberce to. Počkejte, stůjte!